krásný skok. Se lekla to podběráku. Tak máme štíčí ráno. Ahoj kamarádi, dobré ráno. Zdravím vás zase z ryb od přehrady. Máme 4:45 ráno a já jsem se vydal s vláčecím prutem na přehradu zkusit zavláčet, dokud nevyjde slunce pořádně. Před chvilkou tady byla bouřka, to jsem akorát tak přijížděl. Tak teďka ona mírně pokrapuje, svěží vzduch chrání, voda prokysličená. Uvidíme, co to udělá s rybou. Věřím, že něco by mohlo buchnout, tak mi držte palce, jdeme na to. Tak, jsme vody. Tady hrdu obarem. Dáme pár hudů obarem, nevím, co to udělá. Nějaké rybičky přede mnou skáčou, tak by to mohlo být zajímavější. Bublera jsem měl teď zapoludím teda. Na začátek. Bolen už loví po ránu. Jsme teď v oblera. Jestli náhodou něco netřískne do oblera při břehu. Mám tam krab devítku v shallow runneru. Obler se jednoduše vodí, když uvidíme. Nějaká štíka by ho mohla být. Twitchování mu dodává takový zajímavý odlesky bokama. Už tady bouchám do pořezu. No, štíka mi tady zautočná hodra. Tady si vidím malého dravce. Nevím, jestli to byla štíka nebo kůna, ale tady si vidím, kde to byl dravec, tady pod nohama malej. Okay.
uvidíme. Dneska vám řeknu něco o chybách při lovu candátů, které dělá většina z nás, nebo hodně z nás. A já vám zkusím říct, jak se těm chybám vyvarovat, jak se jim věnovat, aby se vám nestávaly. Tak první z nich je, že často, když chytáme candáty, tak chytáme s tvrdým prutem, pletenou šňůrou a brzdou máme dotaženou úplně natvrdo, aby jsme dobře zasekli. No a teď, když tu rybu budu zdolávat, tak samozřejmě nechci, aby mi ta ryba spadla, co udělám, povolím si brzdu. Takže během zdolávání mám brzdu třeba i najemno, aby ta ryba se mi nevyklepla, aby prostě tu tvrdost prutu a tvrdost šňůry vyrovnával právě ten naviják. No a co? Zdolám rybu, rybu spustím a teď chytám dál. A co se stane? Zásek a prák. Co jsem udělal? Nedotáhl jsem si brzdu po zdolání ryby, takže aby byl zásek tvrdý, protože chytáme rybu s tvrdou čelistí, tak vždycky kontrolovat, jestli mám dotaženou brzdu pro efektivní zásek, zhruba takhle nějak. To znamená, rybu zaseknu na tvrdo a potom už si můžu během zdolávání nebo pro zdolávání si tu brzdu samozřejmě povolím, ale vždycky dávejte pozor na to, abyste před náhozem zkontrolovali, jak máte dotaženou brzdu, aby ten háček se dobře zasekl do ryby. Takže to je moje první rada při lovu candátu, jak se vyvarovat první hlavní chybě, kterou při lovu candátu dělá hodně z nás. Takže Petru zdar, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, protože budu v dalších videích dávat zase další tipy a triky. Petru zdar, rybana. Protože nevím, jestli je ryba ve sloupci, jestli je u dna nebo u hladiny, tak budu začít střídat tři styly. Jeden hod hodím na dno a volně potáhnu, jeden hod budu chytat propadem a jeden hod potáhnu sloupcem jakoby bez propadu. S tím, že vzhledem tomu, že po bouřce je tu mělko, tak tady bych šel chytat i ten propad, protože ta ryba není hluboko. Tak teď zkusíme plynulé vedení po té, co jsem nechal padnout na dno. Ona to nastrá projede vlastně všechny vrstvy sloupce až ke mně. Po bouřce nějak ta ryba není aktivní, jako není nějak moc vidět rybiček na hladině, jsem tam něco při břehu. Tak uvidíme, tím jak je to prokysličené, tak ta ryba může být všude, ale myslím. Tak to utrhneme a půjdeme navázat další. A vysvobozeno. Praskl dík. Kvalitní dík praskl. Tak, máme tam rybu. A je tu štíka. Krásný skok. Se leklo to pod běráku. Taková šedesátečka. Ryba to je. Tohle je vždycky potěšné. Tak. Sím.
Tak a štíkolupla tady tu plotičku 9 cm od Realistic Shedu na 5-gramové hlavičce, něco jak čemburaška od Dragona. Krásný pohyb, volný. Takže jdeme házet. Realistic Shed. Takže láska, tak se rozjelo. Fakt jsem si myslel, že mám lásku, ty vole. Přitom je to krásná. To je větší o něco než ta předtím. Tady máme štíčí ráno. Tak. Paráda. To už je krásná. Krásná rýbka. Ranní štíka. Parádní rybka po ránu. Takové štíky si nechám líbit. Tak je to jen pustí. Jo? Tak bejku. Dík. Oplav si bejku. Jo? Krása. Yes! Tentokrát byla úspěšná nástraha tady Monarduk Ziggy 10 cm v barvě Hobita. Taková zelenkavá s hnědou, krásně prosvitná, parádní barvička na štíku, takový zelí. Jdem to tam hodit zase. Mám druhý tip na odstranění chyb z rybaření při lovu candátu, a to je jigová hlavička. Všichni víme, že candát má tvrdou tlamu a že je třeba ji efektivně proseknout. To znamená, že háček by měl být ostrý a zároveň by měl být spokud možno tenkého drátu, aby ten drát dobře proniknul do té tlamy, protože čím tenčí drát, tím lépe proniká, není tam takový odpor. Ale pozor, když budu mít moc tenký háček, tak se může stát, že velký candát mi ho prostě ohne, nebo třeba mi zabere sumec a háček mi ohne. Takže by to neměl být ani moc tenký, ani moc hrubý hák. Jo? Moc hrubý hák znamená, že tu rybu nezaseknu, nebo že mi během zdolávání spadne. Moc tenký znamená, že mi může ohnout háček. Snažte se používat háčky zhruba této síly. Tohle je nějaký Savage Gear velikost 4.0. Od 4.0 nahoru už ten háček má celkem dobrou sílu a zároveň není ani moc hrubý. Druhý, na co je třeba se zaměřit, je ostrost toho háčku. Musí být pořád ostrý hrot, nesmí být stupený hrot o kameny, nesmí být ohlá špička, protože to může znamenat, že tu rybu nezaseknu. Takže jednou za čas si zkontrolujte, jak máte ostrý hrot háčku. Buďte na háček, v případě, že je špička tupá, můžete vyměnit, nebo brouskem, nebo třeba okámen zase dobrousit, aby, když si ten háček dám takhle na nehet, aby se ten háček do toho nehtu zasekával, to znamená, že se lepí takzvaně na nehet. A když mi ten háček poškrábe nehet, tak znamená, že je ostrý. Takže jigovky, pozor na to. Petru zdar, ryba na... Takže zatím dvě štíky chycený, ještě jeden drbaneček byl potom do vůbera. Takže za mě dobrý štíčí ráno. Zandeři sice spí, ale štíky potěší vždycky. Zvlášť když je to 60+, ale už měl třeba 65. Takže za mě super, vole. A fakt jsem si myslel, že vysím, že to jenom tak jako stěžko, tak jsem si jenom tak cuknul, ryba se, ono se to pohlo, tak jsem to ještě přiseknul. Protože první kontakt, to jsem vlastně ani nesek, to jsem si fakt myslel, že vysím o pařez. Jsem to jenom lehce potáhnul. A ono to bylo ryba. Na Hobita, kterého jsem si myslel, že budu chtít hned urvat. Tak přišla štíka. A hlavičku tam teďka těžší.
Má to třeba nějaký 12 gramů tamto. Takže ryba potěšila. Štíka vždycky potěší. Já tu jsem sám. Paráda. Není kam spěchat, nikdo mě nehoní. Jenom ryby tu jsou a já. Kdyby vás zajímalo, co mám za sestavu, tak dneska Westin V4 Powercast 2,50 m 7 až 28 gramů. Naviják Ryobi Arctica CF 4000 a šňůra Westin V10 13 Braid v barvě Morning Mist, to znamená modrá, a průměr mám 12. Teď se mi tady otočila za nástrahu štíka. Zase. On ten Butis 12,5. Je zajímavé sousto a zároveň to není ani velká, ani malá nástraha. Takže to může lupnout malá i velká ryba. Tak ho tam zkusíme povodit. Musí chvilku chytat propad, chvilku to vést a uvidíme, co bude účinnější. Vzhledem tomu, že to při břehu jsou štíky, tak ne, bultýzek, ne. Mám tam teď starý, úplně starý kopito, který nebude škoda urvat. Pochytalo hodně štík, odsloužilo si svoje, ale už se rozpadá. Tak, zhrnutí dnešního dne. Chytil jsem dvě štíky, čtyři štíky mi přijeli pod nohy a těsně nedobrali nástrahu, nebo do ní jenom tak lehce cvakli. Sandáta jsem dneska nepotkal. Za mě velmi příjemné ráno u vody. Člověk si zaházel, zachytal. V podstatě jsem tu strávil 3 hodiny, od 5 do 8 hodin. Ale třeba se vydat zase k domovu. Takže za rybu na háčku vám děkuju za zhlédnutí videa. Jsem rád, že mám tolik fanoušků. Už nějakých 2200 vás skoro bude. Jestli se vám video líbilo, tak dejte si odběr, dejte like.
napište do komentáře, co se vám líbilo, co byste chtěli vidět ve videu, co vás zajímá z mého rybaření. A někdy příště zase. Ahoj, Petru, zdar, ryba na háčku, mějte se, čau. Takže kamarádi, z mojeho rybaření dneska je to vše. Chytil jsem dvě štíky, jedna tak 60, druhá tak 65. Další čtyři štíky mi sledovaly na strahu až pod nohy a těsně pod špičkou prutu se obrátili. U dvou jsem si jistý, že do té nástrahy i kousla, ale už ne tak agresivně, aby se zasekla. Vlastně jsem tu rybu jenom viděl, že kousla, ale ani jsem ji necítil v prutu. Takže opatrné rybky. Hodně tady teďka skáču kapři, boleny jsem moc lovit neviděl, pár zalovů bylo, candáta se nepotkal. Takže za 3 hodinky úvody od 5 do 8 za mě super vycházka a já jsem rád, že jsem měl možnost se dostat k vodě aspoň na takovou chvilku. Teď budeme pracovat a vám přeju, ať si užijete příjemný pracovní týden a někdy příště s rybou na háčku zase. Petru zdar úvody, mějte se a pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte komentář a příště zase. Čau.